Tak tady je to starý koupálko. To je teda už nechutně zarostlý, co? Jo, hele, já si jenom odskočím. Jo, jasně. Tak tady se dřív lidi koupali, jo? No to si piš. A bývalo tady vždycky prej hodně lidí. Co děláš? No píšu si to. Proč? Na to kašli. A proč? Ale nic, prosím tě, nech to plavat. A. Hej, tamhle se asi něco hejblo. Kde? No, tamhle, to je asi medvěd. Jako fakt? Jo, dělej, vem nohy na ramena. To nejde! Co si tam leháš, drhej! Akorát fouknul vítr a hejblo se křoví. Kde byste tady, prosím tě, vzal medvěd? To už je jedno. Prosím tě, půjčíš mi kapesník? Jo, jasně. To mi stejně řekni. Už mi ho vrátíš? Jo, na. To mi řekni, jak ty to děláš, že na tebe ty holky tak letěj. No to musíš mít ten... No, mám to na jazyku. Ukáž? Ne, nežahy na mě. Musíš mít šarm. A ty máš jako šarm, jo? No jasný. A nebo mám prostě jenom kliku. No, tu mám taky a sedí mi to jak ničemu. Hele, neboj se, to přijde. Hlavní je... Tak zvedni ten telefon, ne? Hlavní je chovat se normálně. Asi přijmi ten hovor, ne? Okej, no. Příjem. Čus, udělal jsi pro mě tu prezentaci? No hele, ještě ne, ale neboj se, udělám to, můžeš se mnou počítat. A co budem počítat? Ale nic. Hele, nechceš jít ven? Hele, ani ne, mám už něco na práci. Aha, a co děláš? Balím jednu holku a myslím, že mi to docela jde. Jo, tak to hodně štěstí, kámo. Čus. Jdem. No, popravdě, teďka se mi jedna holka líbí. Asi jí to zítra řeknu. No vidíš to, tak zlom vás. Pokud máte rádi takováto videa se sketchovou tematikou, můžete se podívat i na další. Máte je na obrazovce, takže na ně stačí kliknout. Díky, že jste se dívali a mějte se krásně. Ahoj.